ci siamo anche Maccio. Potagni, sì, potagni. Venuto, venuto. Ma non è una cosa!
bránku, ale. Pomôž, tak? Okay, let's see. Let's go.
Zkusí, jdeme tam! Poločas 0-3. Come on!
Počkej, jdeme tam, počkej ještě kálku. Jdeme tam, oči! Sírové maso. No, tak to má, tečko. Říkám, to by to bylo. Jí, dále stám. Jo. Tak,
hraju, jo? Ambavko, sám! Hleda, hleda! Máš za sebou Honzu! Fikni si to a jde! Vypadám! Jdi sám Honzo, jdi sám! Vem to na sebe! Sám! Pojďte budi! Jmenoušek má. No, 4.